stejnou cenu, a nebo za 400 než jo, na porovnání. Ještě nemáte... Nepřílejte. Je takhle, tatě, k sobě. Pro tebe. A dolů. Tak, hodně obří do ramene. Sluchátka! Sluchátka na uši! Hodně tlačit, hodně tlačit. Tlačte do ramene. To je strašný. Je tam. A je to. Nahoru. Že to nejde strašný? Není. Ale to je fakt. Budete teď? A dej toho. Ale i ten tlaky to chce, aby potom máš, jo, jdeš, no. Tam právě musí být, jde. Odborně praštím. To nohu odtrčel. Ne, to se to hýzlo. Ne, vůbec ne. Vezmeme Haničku a to tam Petrovi, vezmeme Haničku a... Baženku jsem zničil.